dílech, co jsme tady zažili s mletým, si uděláme další mletý. A to bude veselý segerí. Veselý proto, že mě kolikrát i docela rozesměje. Česnek. Tak. Teďka tam dám mletý maso. Mleté maso vepřový. Proč? No jednak jsme zvyklí ze segerínu na vepřový. A fakt nedělejte žádný mixy, jo. Tak. Osolím. Musím otevřít. Osolím. Párkrát prohodím. Tak, teď tam přidám červenou papriku. To je hlavně na barvu, ale taky na chuť. Když do toho pak kousnete s tím mletým, tak je to úžasný. Tak, povrek. Ten je taky na barvu, ale má i takovou speciální chuť. Vždycky s tím takhle prohážu. A nakonec samozřejmě zelí. Zelí je kyselý, úplně normální. Dávejte tam to, na který jste zvyklí, že abyste nebyli překvapení. Když tam dáte nějaký zelí, třeba já nevím, z Německa, tak to zelí bude mít takovou chuť, jakou dělají v tom regionu a nemusí vám to úplně chutnat. Tak, teďka jsem si připravil vařený brambory, oloupal a dám si to takhle i do pekáče. Tak a teďka tu nádheru, co jsme si udělali, na to nasypu. Celý. Je to výborné jídlo, když takhle přijde návštěva, tak jim to uděláte nebo něco. Je to raz, dva. Teď to posypu strouhaným ajdamem. Zaliju smetanou. Tak a dáme 10 minut do trouby. Po 10 minutách. Tak, teď to vydáme. Tak, vidíte, jak to vypadá. Teď to dáme na talíř. Tak, doufám, že jste se to zapsali a máme to. Hlad bude ukojen, těším se příště.